já jsem Maky a vítám se do všech simíků. Je to dlouhá doba, já vím. Je to asi skoro měsíc, co jsem netočila simíky, ale kvůli tomu, že tam mám hrozný problém. Já jsem to sem tam jako řekla na streamu, teda pokud jste tam byli, tak to víte. Jak jsme chtěli být Makandou, aby byla upírem, tak to bohužel nejde. To si budeme od nějaký doby, co v simíkách začaly přidávat nějaký updaty, tak já si to stopnu, že mi to vadí ten zvuk. Tak simíky mají poruchy. Dost jakože velký, jo. Už jsem si párkrát něco stěžovala a zjistila jsem, že upírem se taky nedá stát kvůli tomu, že všechno proběhne dobře, jo. Seznámení, kousnutí, mám nevolnosti, pokud jste viděli minulou sérii, už je to další série s upíru, tak víte, jak se tam dá proměnit. A měla jsem i nevolnosti, i se udělal ten proces, kdy vlastně ten simík jakoby vyletí trochu do vzduchu a udělají se okolo něj pár tykl, že jeho stanu se upírem a pak ukáže svoji chůzi a jeho tesáky. Udělá to taky, ale stále člověkem. Takže bohužel upírem nemůžeme být. Zkoušela jsem i najít nějakou jinou alternativu na to upíra, bohužel to taky moc jako nějak nevyšlo a bohužel to není tak jednoduchý. Takže mě napadlo se vás zeptat, pokud chcete, bohužel upírem teda nejde jít, co máme jinýho v nabídce, co si budem taky? Vlkodlak, mořská pana jako Venda, ale když máme Vendu, chceme mít mořskou panu, tak mi to přijde takový jako zbytečný, čaroděj, ještě tam něco máme a po případě ještě teda Simorost, jakoby simík Simorostem, tak to ještě taky jde. A teďka si nejsem jistá, jestli jsem vyjmenovala všechny, který lidi jdou. Pokud jsem to nevyjmenovala, jakože který můžeme být, teďka mě nic jiného jako nenapadá, tak mi to napište do komentářů, máte na výběr. Takže dneska se budeme věnovat hlavně tady Vendovi. Nechápu, zapal jsem to fakt po hodně dlouhé době a oba dva jsou v posilovně. Nehrála jsem to, jo, prostě jsou v posilovně spolu, to je tak hezký. To je tak hezký, ale je mi tak perno. Jinak doma jsem myslela, že nic neměnila. Ještě jako když se pobavíme o simíkách, pokud nějak hrajete simíky nebo se tomu jako věnujete, zajímáte se o to, tak je to asi 14 dní, možná díl, už nevím. Tak vyšel další dodatek k simíkům. Já ho nemám a nekoupím si ho, nebo zatím to neplánuji. Kvůli tomu, že vlastně simici samostatně tak měli aktualizaci a v podstatě nějaká část tam je. Ale zatím mi to přijde k prdu. Je to ohledně dětí, což my tady jakoby děti nemáme, takže mi to je zatím k prdu. Je to ohledně toho, že předtím jsme měli mimino a rovnou batole, což teďka máme mezi tím vojence. Jo, v podstatě to je jako mimino a zároveň jako batole, jo. Chodí to, teda plazí se to jako batole, prostě všechno. Jí to jako mimino, přebalujete to, jo, je tam novinka, že to kojíte a tak a vyhazujete z toho bordel, což se mi upřímně moc nelíbí, protože je to bordel. A no, je to takový, že jsem se zatím s tím jako nespářila, jako že by se mi to líbilo, takže se to zatím pořizovat nebudu. A jsou tam i jako takový nedostatky, že to dítě se tak trochu jako divně natahuje, jo. Jednou jsem to i zachytila, vyfotila si to, bylo to fakt děsivý. No, já to nebudu prodlužovat, my jdeme domů, nebudete prostě posilovat teďka. Jako smůla, pokud jste měli jít do práce, vaše smůla. A jdeme se proměnit v mořskou panu. Dobrý, Makando, ty si dělej, co chceš. Jediný, co asi, tak jsem tady zasazovala nějaký dvě kytky, banánovník a kokosňák. Tady jsem nic neupravovala, nahoře taky ne. Mendo, ty mě zajímáš, skrz to. Nevím, co si ty přeješ poznat. Dobrý, tak to mě nezajímá. Jdeš sníst haluhu mořskou. A celkem mě zajímá, jak bude vypadat jako jeho druhá vizuální stránka. Upřímně nevím, za jak dlouho se to stane, jakože za jakou dlouhou dobu se promění. Nemám páru, fakt si to nepamatuju. Kouknu na to, co mu to tam mělo. Podivný pocit, myšlenky na korálové útesy, jasný, voda ho přitahuje, jasný, nutká poslechnout, jasný, prostě voda ho vábí. No, jako většinou asi bych čekala, že mořskou panu bude nějak vábit moře. My vlastně tady máme i v dálce tu bojku, kterou můžeme jako využívat pak se spojením delfínů. Tak. Ne, že ne, ale strašně si mi líbí třeba tyhle ty strany, to mi přijde třeba škoda, že tam nemáte trošku. Je tam jedna plocha, která je i směrem do vody a tohle mi přijde jako úžasný strom, ale myslím si, že v nabídce to zrovna jako nemáme. Jinak, co si tak vzpomínám matně v komentářích před nějaký ten díl, tak se vám jakoby baráček líbí. Já jsem tady dodělala někde už i tu tapetu tady, kterou jsem tam neměla, nebo zeď, kterou jsem tam neměla. Myslím si, že byla celkem důležitá. A jinak nic. Postoupili jsme, myslím, že i v práci, že jsme celkem už na dobré cestě. Jsme 6. úroveň astronauta, což si myslím, že je úžasný. A Makanda je teda na 10, což jako já většinou moc do práce jsem teďka nechodila skrz toho upírat. To mě celkem štve. Myslím, že někde bych možná měla záznam. Pokud jo, tak ho budete mít někde tady vlevo. To, jak se promění, je
čuju se a prostě nic se nestane. Jo, my jsme manžele. A takhle, abych se jako posunula obecně jakoby v příběhu, tak si říkám, že je čas na zadělání těsta a respektive zadělání na děti, jo. Protože práci už máme jakoby hotovou, simíky teďka jakoby přeměníme a vlastně jako nic jiného nám asi jako dál nezbývá, pokud bychom teda nechtěli změnit práci. Takže my rovnou zaděláme tady na děti. To je tak divný zadělat na děti, ale jako asi jinak bych to nenazvala tady zrovna v simíka. Musíte si povídat, já chci, abyste si šli tamhle zaskotačit v posteli. Já jsem to zrušila, sakra. Jo, zrušila. No tak ještě jednou, pojďte ještě jednou. Zaděláme na děti, tady bude dětský pokoj, tady bych to už měla konečně taky jako změnit, jo, ale máte se vám nechce, jako vážně, ale holky ne, Vendov. Jo, a co je novýho? Tak, všimli jste si tady vpravo, já vám to víc přiblížím, takhle do roviny, abyste to viděli, abyste tam neviděli moji webku. Tahle to je dobrý, ale když komunikujeme se simíkama, a tohle ještě taky v pohodě. Ale teďka tady máme nový ikonky. Teďka je každá věc rozdělená v nějaký různých věcí. Já upřímně dělalo mi dost problém se to naučit. Jo. Doteď ještě nevím, kde co je. A je to prostě takhle rozdělený. Jako chápu, že to je víc asi jako přehledný. No, jak pro koho, já jsem zvyklá na tamto. No, je to taky nový. No, je to takový jako nový, myslím si, že asi jako když už víte, kam šáhnout, kam kliknout, tak je to asi dobrý, ale trošku je to zmatečný, bych řekla. Jo, co jsem tady, teda doufám, že jste na děti teda zadělali, teda na jedno, víc bych nechtěla. Rovnou to i zjistíme, doufám. Jízda dva? No, vážně, nejíme za dva, tak to Venda nebyl moc se nepochlapil, jako. Ne, jízda dva, akorát jste byli taky pomalí, teďka už nebudeme. Povídat si dobrý, nebudete už chodit, jo. Jíme za dva, bylo to trošku zpomalený, Makanda by to měla jít spíš oznámit Vendovi, protože myslím si, že je to dost důležitá věc i pro něj. A to by bylo takový asi nesympatický, že najednou by mi tady, já nevím, za kolik dní, za 4 dny se mi tady něco narodilo a já si řekla, a koho to je? To bylo taky dobrý. Já teda asi budu něco vařit. Oni si o tom pokycají určitě. Věřím tomu, že si o tom něco pokycají. Dobře, tak asi ne. Moc dílný nejsou. Ale jsem ráda, to se mi líbí. Takže Venda má fakt moc hezkou postavu, že zhubnul a není taky už namakaný jako taková gorilka, to ne. Ale že už je tak jako přiměřenej. Vaříš jenom pro jedno jídlo nebo pro víc? Já si možná radši uvařím rovnou pro všechny. Třeba dušenou rybu, že jo? Bys taky mohla dělat. Podělit se o velkou novinu, konečně to tam je. Jsme počekávání, krása. Teďka už jenom čekat, teda ty čtyři dny, než se nám to narodí. Než to vyprdne Makanda ze sebe. Asi až se nám to narodí, tak zavolám Vendu, aby nám sdělil jméno, který bude chtít pro jeho virtuálního syna. Nebo dceru. A co ty Vendo, ty furt jakože nechceš být. Podivný pocit, normálně nemám sežrat víc toho ovoce, aby to nějak rychleji zahustí. My to sežereme všechno, když stejně mám 10 ovocí, a co s tím jako jo? O sežeru. Asi to sice neurychlím, ale to nevadí, bylo by to fajn. Jo, tyvo, a nesnaším, viděli jste to? Teďka jste to asi na zaregistrovali. Typka, tyvo, přijde, já chápu, že to je můj dojoňáka. Přijde mi přes barák, zpátky, tady zaťuká a hned vejde. Přitom klíč nemá, já jsem ji nepozvala, prostě si tam bejde jak milost paní. Tady jsem dělala takový menší koutek meditace a jógy. Celkově jim to šlo, myslím si, že jim to i teda bavilo, protože jsem furt nechtěla jako posilovat, aby se nebyly tak nahřachaný. Takže jsem to, s Vendou bychom si mohli teda zaplavat, jo, aby teda koupat se bez plavek, aby poznal vůni moře. Myslím si, že teda tam je všude cítit, ale i tak vlezem do moře. Nebo to nějak nebylo poznat. Ok, je takhle modrej, břežák je moc hezký. Možná mu to ploutev možná změní, jako máme jich dobro, možná si jako prohlídneme v víc, až budeme předělávat simíka, protože tam se to dá teda předělat. Šnorchlo, jo, my už se vlastně nemůžeme šnorchlovat, to je blbý, co Vendo, už nemůžeš šnorchlovat, přivolat bouři, hydratace 70%, ne, peršet. Máme rádi bouřky? Ne, nemáme. Tak, to je soula. Jdeme se podívat do zrcadla a jdeme se pořádně podívat na tu krásu, kterou teďka má místo nohou. Bylo by dobrý se oblíknout. Měli krásně modrou, takovou žíhanou dole, jestli jsem se jako nepřekoukla. Forma mořské pany. Jo, ten spodek má takovej... Škoda, že to nemůžeš jít jako vejš, aby viděla ten ocas.
Jo, ono to nejde ani tím hejbat. Jo, takhle to můžu rozšiřovat a to. No tak to ne, to můžu rozšiřovat takhle. Jo, takový zajímavý ocas máme. Jo, tehle ten ocas. Ne, že ne, já mu ho změním, ať ho máme jako hezčí, protože tohle takový ten nejvíc asi bych řekla, že bobič. Ale mně se líbí, jakože přesně tohle to, jak to vypadá prostě úplně jinak. Tohle takový klasický, jak, tohle se mi možná líbí víc žíhanej nebo černý, a vždycky dávala černý nebo bílej, myslím, že. To by se asi Gwendovi hodilo. Jako on má rád červenou, takže bych mu možná jako nechala tu červenou, vypadá to teda zvláštně, ale asi mu necháme tu červenou. Horní díl, já, aby nebyl tak nahatej. Nemusíme koukat na jeho hruď. Jo, jo, hej, tohle je dobrý. Tohle je dobrý. V podstatě, když se tak vezme, tak já mu můžu úplně předělat jako celý ksicht na ten, na tuhle tu jako věc. A bohužel vidíte, Makanda nemá tam, že může být upírem nebo tak, takže to je smůla. Co se týče toho, jak je to náročný s morskou panou, tak vlastně jako s ní to je strašně jednoduchý, stačí se jenom furt koupat. Jo, jinak v podstatě nic zvláštního tam není, bych řekla. Teďka si nejsem jistá, jak se tváří na to, když jedí ryby. Jestli se jim ukáže, a vlastně to jsem svýho kámoše. To si fakt jistá, upřímně nejsem. Ale vlastně nějak zvláštní to není. Takže je to strašně jednoduchý. Ale my se vrhneme na dětský pokoj, když už jsme v očekávání. A ukážu vám, co je tady novýho. Když jakoby máte jenom simíky bez toho dodatku toho novýho. Protože jsem přidali nový postýlky, dalo by se říct. Máme tady novou postýlku takovouhle a pak ještě jednu, upřímně teďka ji nevidím, teď ji nevidím, ale to nevadí. Pak tady máme takovouhle novou postýlku, to je právě pro toho kojeňáka. Tuhle tu postýlku máme novou, to je taky pro kojenca. A rovnou vlastně tyhle ty postýlky, oni jsou tady dvě varianty, tahleta a tahleta tmavá. Jo, vypadají moc hezky, je to zajímavý, tak ji můžete pak předělat, jo, přímo když na ní kliknete, tak se dá předělat a vlastně vám z toho vznikne postýlka pro batole a máte z toho takovouhle postel. A nebo teda klasickou, která to se, tuhle tu. Jo, což je jako zajímavý, že vlastně nemusíte kupovat dvě postele rovnou, jakože pak to vyměnit, ale tohle cestovní taková, ale jakože ji můžete předělat, což mi přijde strašně cool. Já asi teda použiju tuhle tu postýlku, co tady máme. Některá je teda pro vlkodlaky, klasickou pro kouzelníky a klasickou. Tak ne, tak je tady asi jenom jedna. Dobrý, stane se. Koukneme se na nějaký, dáme asi nějaký neutrální barvy, to mi přijde vždycky taky asi nejhezčí do těch pokojíčků. Tmavá, ono to jako moc není vidět, jo, protože se tam mění ten vnitřek jako vevnitř, nebo ta kukle, což moc není vidět. Hele, necháme to takhle světle zelený, moc to teda vidět není, ale to je úplně bůř. Dáme tam určitě nějaký, jo, tady je první dětský kobereček. Taková klasická, dáme kytičky třeba, sice i kdyby to byl kluk, tak je to bůř. Jo, no to je želva. Dobrý, želva s kytičkama. Co je tak asi ještě důležitý říct, tak budete potřebovat koš. Protože když jde přebalit nebo kojit a kojíte jakože, nekojíte jako vy, ale jako z lahve, tak potřebujete odpadkový koš, protože to dělá bordel. Takže musíme najít odpadkový koš, což já beru klasicky, co vždycky používám, což je tohle ten. Že ten vám vrátí i peníze, což je jako fajn, si myslím, jako úspora. Jo, a ještě tahleta je teda nová, to jsem ještě zapomněla, ještě tahleta. To je taková, řekla bych, že taková klasická, kterou má asi hodně i dětí, jakože normálně, nebo lidí. Abych to asi nechala zatím takhle, stejně je to mimino a nic to nepotřebuje, jako hračky nebo takhle, pak už to vypadá líp, už to vypadá trošku jako dětský pokoj. Už se nám trošku zakulacuje, zdá se mi, trošku tam nějaký náznak je. Ještě tak hezký, jak on plave v tom bazéně. Možná ten bazén jsme mohli trošku rozšířit, ale i tak je to strašně hezký. Myslím si, že červená poutev je dobrá. Červená poutev je moc dobrá. I ten vršek se tam hodí. V podstatě já už tady jenom počkám kvůli tomu, aby Makanda teda porodila, takže to spíš urychlím, pro vás se bude chvilka, pro mě další doba, ale chci, aby jsme do tohoto konce dílu, aby jsme měli mimčo. Chceme tady přivolat krásného delfína. Mega cool. Ty delfíni jsou tady strašně hezký, bych řekla. Ale je škoda, jakože tady nemá nějaký větší úděl, že vlastně se s těma jenom v podstatě můžete jakoby povídat a tak. Což je jako škoda, si myslím. Teďka si povídáš s delfínem a kde je sakra? Zmizel, on odplaval a to bylo všechno. Spát. Jak vypadá spaní sakra s tou sploutví? Jak by může vypadat spaní sploutví? Víš, spát, mě to zajímá. To se tam jako položíš na záda nebo... Jo, hovno, fakt, že jo? Cool.
Necháme ho spát. Neutopí se, si myslím. A aspoň se vyspí trochu, no. Vlastně jenom spí si jako zdřímne, než že by spal. Jakože spal jako v posteli, že jo. Bylo by to asi jako zajímavější, kdyby tam přidal ještě žraloka. To by bylo cool. Sakra, pode mnou něco je, to není moc dobrý, ne? Nebo to dělám já? To nevím. Vypadá to děsivě. Jako přesně, že by pravdou něco bylo. Myslím si, že tady naše Makanda už má moc hezký bříško, sluší to, teda pěkně nakynula, že jo, ale to většinou jako tak bývá. Ale sluší to. No, už máme otezníky, takže si myslím, že zítra nebo v noci by to už mohlo přijít a ten pupek je pak hodně velký. To je boží. Přijde mi, že i trochu upravili chůzi u těch těhotných, že se víc jakoby prohejbají dozadu, což jako je možný, protože předtím jsem to asi nikdy moc jako neskoumala, ale přijde mi, že jo, že víc to tam jako je, že by se jako prohly. Očividně hodně teďka dělám jogu s Vendou a vlastně i meditaci, tak už máme dost vysokou úroveň, aby jsme se takhle povznesli. To si myslím, že je strašně hezký, že tam ponechali i z té dvojky. Nevím, jestli to bylo v jedničce, jako v Simkách, ale v dvojce to tam bylo, což je úplně cool, že to tam nechali. Zanechali takhle, že to tam zanechali. Makandou si pro jistotu beru dovolenou, kdyby náhodou by mě to chytlo jako v práci, což bych jako nechtěla, jo. Takže jsme hezky dneska doma a budeme, jo, vendat do práce a ten klidně, nebo jo, zůstaneme. Já chci vidět celkem paniku, takže možná ho taky dáme a si dáme dovolenou. Takže doufám, že to jako dneska přijde, protože mě se líbí, jak vždycky ty chlapy jakože panikařej u toho. Sakra, proč mám doma upírku? S tou jsem se právě seznamovala i s jiným, vlastně všechny tři jsem zkusila ty upíry, nevadí. Tak si mi líbí, jak prostě... Aspoň nebude workaholic, protože to je příšerný, jak on je workaholic. A aspoň je příjemné zase slyšet tvář se mi blablabla. Jasný, běh se s ním kámošit, jo. Je mi to v podstatě jedno, co budeš dělat. No, abych to dopověděla. Je fajn, jak oni vždycky panikaři. Teda ne všichni, ale většina z nich tak panikaři, což je strašně jako kouzelný. Makanda nám jde rodit. Venda už je tady. Zatím jsem dělala provizorní dětský pokoj. Si myslím, že jako dobrý. Asi víc toho nebudem počát. Jo, ok, fajn. Budeme asi rodit doma, ono to je asi rychlejší, než se táhnout do porodnice, kde vlastně si jenom lehnete a nevím, nic tam vlastně není ani vidět a nic. Takže Vendo, jdeme rodit. Mám pěkný pupek, že jo? Jako já jsem zrovna Makině říkal, že má ta postava zase úplně totálně divnou, divný tvár, že čušte na to prostě má, vypadá jako nějaký mutant prostě zase, jo, to je strašný. No promiňte, jste podívat tu páteř, to je strašný. To je hrozný. Budeš panikařit? Asi máme jo. Holčičku, chci jméno. Holka jo, počkej, až mi to až ne, teďko došlo. Mě to až teďko došlo. Ano, holku máme. Já nevím. Krišpína. To je fakt divný. Kassandra. Chceš Kassandru? Já proč ne, dáme Kassandru. Dáme Kassandru, to je dobrý, to co mi líbí. Kassandra zlovolná. No, a to je takový jako zlý. Jo. Počkej, proč tam byl upír nad tím? Jejde! Ne! Počkej, ty máš upíra jako dítě rovnou, jo? Dobře, ona měla být, že upír, ale nám se to nepovedlo jí přeměnit, tak jsem s tím vzdala. Ona upír není, že jo? No, takže máme upírský dítě. Takže my jsme teď jako v Twilightu, no to je úžasný. No, to dítě taky byla půl upír, ne? No, dobře, počkej, to mě zajímá. Ne, to tam... Ne. Tam bylo proměnit něco. Běž na to zrcadlo. Proměnit sláva, aha, tak nic. Ne, má, to jako, já nevím. No, máme Mimčo, jo. Já jakože, co jako tady ještě jako dali, jakože to, že se tady můžete jako preferovat, jestli chce kojení nebo krmení, nevím, mně to přijde jako v celku jedno. Víš, je divný, ty tam porodíš dítě tím ve stylu, že ho tak, dítě? Strčíš ho tam a tak čau. Tak odešlo prostě, to tak dobrý, nazdar. To je pravda. Jako s tím Mimčem, s tímhle tím se nedá nic moc dělat. Takže já bych to klidně už dělala rovnou, jako necháme to vyrůst, abyste viděli vlastně tu druhou fázi, která je teďka nově přidaná. No a jsem viděl upíra. Jo, ona mi sem chodí, ten kluk. Ten mě chtěl přeměnit, ale vožel se mu to nějak nepovedlo. Dobře. Je, mazlice, dobrý, tak jsme se pomazlili rovnou k sakra péčo dítě, mít narozeniny. Tohle je takový o ničem, jo. Okay. Okay. Tohle je nový, jo, jsou tam úplně nový. Ty klidný, citlivý, radostný, neposedný, intenzivní, ostražitý.
Já vždycky dávám takový, aby s tím nebyla taková práce, aby to dítě nebylo tak otravný. Co si budám? A jako jestli to má nějaký význam, tak jako bych, nebo nemá? A máme zrzinu. Ježiši. Máme zrzinu, dobře, tak kouknem se do zrcadla, já tam přeměním teda pak postýlky. Ale nás hlavně, že jo, zajímá teda, jako jestli to dítě je normální, nebo ne. No, jak to poznáš? Tak, není to upír, ale bude to morská pana. Jak je to sakra možný? No, protože k tátu už máme morskýho panáka. Jaha, no tak to řeknu rovnou, já nevím, že jsi mě předělala. Jo, dneska jsem tě předělala. Aha, no. A teď jsme to chtěli. Takže nakonec upírem nejseš a seš morský to. Ale tím pádem furt nechávou, vidíte tam sami, že tam ty ikonky prostě to upíra se tam ukazujou, takže jsme, nejsme, chápeme. Takže máme dítě, který je napůl upír a napůl morská pana. A ne, joj, tak to jistě, že jo. Já myslím, že jo. Dáme tohleto, to je hezký. Jo, to je taková Lea. Jo, ale dáme to všude, protože to je hrozný. Takový tři chlupy na hlavě bych fakt nechtěla. Tak, naši holčičku jsme teda předělali, je celá teda do růžová, já to třeba moc nemám ráda, jakože když se děti dávají jenom do jedné barvy, ale máme růžovou holčinu Kassandru, je, všechno je v růžovém, takže ten pokoj ještě musím dělat. A tady jí krmili zrovna jakože klasickou lahví a máte bordel z toho. Což je prostě nepraktický, takže ten koš je tam potřeba, jo. Ale jako vypadá zatím roztomile. Samozřejmě Kassandrou se budeme zabývat příště. Teďka jenom změním pokoj, aby jsme teda měli tady udělaný hezký pokoj nějaký. Dáme jí to. Teďka si nejsem jistá, jakou bych jí jako tam chtěla dát. Asi tuhle, ta mi přijde taková. Když ona je to, dáme jí to takhle, aby jsme to měli jako světlý hodně. A jo, budíš, mě to je v celku jako jedno, že jo. Ale dáme jí to takhle doprostřed, takhle. No i když, ne, dáme jí to na stranu. Dáme jí to na stranu, dáme jí tady už nějaký hračky, protože už si tyhle ty děti jako hrajou. Takže ono to je celkem jako potřeba, si myslím, jakože je zabavit, jo, když to tak blbě řeknu. Takže jí tady dám ten krásný velký domeček s panenkama a dám jí tady i klasickou teda truhlu, hračky v tom nějaký jsou a potřebuju, tady si nejsem jistá, myslím, že ještě přebalujem, ale i tak už ten záchod tady připravím, aby jsme to měli jako připravený a víc nevím, to jí bychom jí možná dali jako ven, jo. Kdybychom jí teda tahali ven, což asi jako pravděpodobně budem, vezmeme jí ven a není furt doma, sakra, ještě kam to dát. Můžem, o, i když tady se mi to jako nelíbí. Dobrý, dáme jí to sem, prostě to nějak uděláme. A máme teda malou Kassandru, mám jí hezky už i v rodokmeně a je teda mořská pana, takže budeme mít pak malou ploutvičku. Máme krásný rodokmen, si myslím. Novým dítětem si budeme teda zabírat příště, ukážeme si, co je tady novýho i bez toho, abyste museli mít dodatek, protože to je celkem asi jako důležitý, je to zajímavý, ale je to v podstatě mimčo, který furt chce spát, jo, takže jako moc tím jako taky nic neděláte. Takže mě jako přijde mi to zatím takový zbytečný, že to mohli dát do toho battleta, si myslím. Ale to je asi každýho věc názoru. Já doufám, že se vám to líbilo, my se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus.